Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás Delta Clan a vítáme vás u dalšího videa z hry Plants vs. Zombies. Toto video poslouží zároveň i k nějakým informacím, které bych vám rád řekl. Takže prvně bych se chtěl omluvit, že dlouho nebyly videa. Je to z toho důvodu, že už jsem byl na prázdninách, teď jsem se vrátil, ale za dva dny odjíždím pryč znova. Stejně tak jako tři čtvrtě mýho klanu Delta odešli už na prázdniny. A ten zbytek, co ještě zůstal doma, ty nemají z nahrávání moc zkušeností, takže se jim nahrávat nechtělo. Takže já jsem se vrátil na ty dva dny a řekl jsem si, že bych už konečně mohl něco natočit. Takže vybereme si kitky, které chceme do tohoto levelu. Myslím, že to je level 1.9. Cherry bomb, ne, slunečnici určitě, píšutr. Tu mrazilku možná ořech a sherry bomb a ještě bramborovou minu. Tak, jdeme na to. Ne, je to level 1.8. Jsem se splet, omlouvám se. No, takže co jsem chtěl říct je, že 30. června 2015 skončilo hlasování na téma jakou hru chcete jako náhradu za ukončený Let's Play This War of Mine. A vyhrála to známá česká hra Vietcong 1. Takže nepozději do, já nevím. Na prázdninách budu celkem dlouho. Takže nevím, nemůžu nic říct, ale do konce prázdnin by mělo aspoň jedno video z Vietcongu vyjít. Nebo možná to stihnu ještě, jak jsem říkal, jsem dva dny doma a pak jdu pryč, ale možná bych mohl natočit aspoň jedno video z Vietcongu, nebo poprosím někoho, kdo tu zůstal, aby se o to aspoň pokusil. Uvidíme. Teda myslel jsem, kdo tu zůstal z klanu. A jinak bychom vám chtěli poděkovat za 14 odběratelů. Vážně si toho moc vážíme. Děkujeme vám za to. Jsem se trochu zamyslel nad něčím. No, už můžeme udělat ořech, ano. Sice je teď jde jedna vlna, ale mohl bych to udělat, taky dám sem tu další píšu, teda by tohle zombíka zabili rychleji. Tady máme mrazilku, je to zombík s kyblíkem. Nevím, jestli je to nový typ, nebo už byl v předchozích dílech, ale vydrží prostě třikrát víc než normální zombík. Takže odolnější než ten zombík s kornoutem na hlavě. A vydrží hodně ran. Teď to dělám trochu netradičně ty kitky, protože já mám ve zvyku dělat dvě řady slunečnic, pak píšutr a za nimi, nebo před nimi ty mrazilky. Jakože v každý lani bude jedna a ta stejná kitka. Akorát teď jsem to udělal trochu jinak. Tak jo. Na sherry bombu už máme, takže si počkáme do finální do finálního kola. Dáme to sem.
ještě tohle zabijte. Aby to bylo rychlejší. O, další kytka. Hned vysvětlím její účinky. Takže je stejná jako P-shooter. Jako ten klasický, ta zelená klasická kytka, akorát že tahle skřívý místo jednoho hrášku dva hrášky naraz, prostě najednou, jako nejsou to včasně hrášky, jsou to ty prostě ty zelený kolečka, který dávají damage těm zombíkům. Vidíte, fires two pieces at time. Takže střílí dvě ty střely najednou. Půjdeme teda do dalšího levelu. Teď je to level 1.9. No, zase tenhle. No. Takže tohle a nebo počkej, tohle nepotřebuju zatím ještě, tak tohle a tohle teda. Tak, jinak bych chtěl vysvětlit další věc, jelikož teď budeme mít dva let's playe. Plants vs. Zombies a Vietcong 1, tak bych chtěl vysvětlit pořadí, jak budou ty videa vycházet, aby... A rozhodli jsme se jednoznačně, celý kanál se rozhodl jednoznačně proto, že to budeme vydávat třeba jednou Plants vs. Zombies a pak Vietcong. Prostě takhle se to bude střídat, abychom nezadenzbali ani jednu herní sérii a bude to tak nejlepší. Jak pro vás, tak i pro nás. Takže dejme tomu, abych to zpestřil těm, co to pořád nechápou. Teď je třeba video s Plants vs. Zombies a pak bude video s Vietcong 1. Pak s Plants vs. Zombies a pak s Vietcong 1. A takhle se to bude prostě střídat a bude to nejlepší způsob. Protože tímto způsobem nebudeme zanedbávat ani jednu herní sérii. A pokud jste teď slyšeli nějaké zvuky v pozadí, takové ty skřeky, tak bohužel jsou to skřeky od mých andulek. Jo, pokud jste si všimli, že teď vyslovuju to mizerněji než kdy jindy, tak je to z toho důvodu, že mám teď zaplombovaný zub a pořád to ještě bolí z toho, protože jsem tam měl fakt velký kas. Nevím proč, protože o zuby se starám dobře. Dvakrát denně si čistím ráno a večer, jim zdravě taky, takže nevím, z čeho to mohlo být, ale občas to prostě udělá a mohl bych ukázat tuhle kvítku. Vidíte? Dvě rány najednou, jak jsem říkal. Tebe už asi zabít nestihnu, takže tě zničím pomocí tohle a budeme doufat, že se to do finální vlny nabije. Tak jo. Takže posilníme útok. Konkrétně tady. Obranu taky. Dále. Tak. Útok je hotový, teď ho budeme jen posilňovat a ještě jednu slunečnici a budeme mít i z jedné části obranu hotovou. Já bych teď chtěl ještě jedno sluníčko a dobrý, takhle bych to chtěl. Hele, chlapče, ty se mi nelíbíš. Takhle. Tak, už můžu odstranit. No. Slunečnici. Jo, už se to nabilo, super. Hele, ty se mi moc nelíbíš, ale doufám, že tě stihnu zabít. A, dobrý. Takže... takhle. Už bych mohl dát taky nějakou mrazící kytku, třeba sem. Tak. Teďka budeme jen posilňovat útok a možná i obranu. Thank you.
Takhle. Ale jako to se mi nelíbí takhle. Že může to třeba zničit a tak, takže to se mi nelíbí takhle. No co jsem říkal. Sakra. No tak to použijeme takhle, už to nemá šanci, ale do finální vlny by se to mělo dobít. Takže tady dáme akorát tu, co jsme ztratili. A dále budeme posilňovat útok. Tak. Útok je skoro hotový, teď bych chtěl akorát dát každou jednu mrazící kytku sem, sem, sem a sem. A možná ještě ořech. Aspoň jeden. Abych měl dobrý útok a zároveň obranu. Tak jo, už se to dobilo, dobrý. Ještě takhle. Ještě dvě. To bychom mohli stihnout. Není to teď zrovna potřeba, ale když už jsem se do toho pustil, tak proč bych to nedodělal. I bez toho to sice už vyhraju, ale i tak. Když jsem se do toho pustil, tak proč to nedodělat, že? Tak pojď. Tak, hotovo, teď si budu šetřit sluníčko akorát na Sherry Bomb, abych to mohl použít a zbavit se rychleji zombíků na konci levelu. Dobrý, ještě jedno. Super. Teď už budeme jenom čekat, popřípadně sbírat sluníčko a čekat na poslední jejich útok. Ale dobrou obranu mám, možná bych mohl ještě dát ořech třeba. Tak jo. Dáme to sem. Super. Ještě jeden ořech možná stihnu dát. Si počkám, než si dobije jen tak, protože se mi chce. Abych měl třeba 4, protože moje oblíbené číslo je 4, tak. A vidíte, že jsme nezískali tentokrát kytku, ale dopis. Tohle je totiž předposlední level prvního světa. Takže hello, we are about to launch an all-out attack on your house. Sincerely, the zombies. Takže... Ahoj, jsme připraveni zahájit finální útok na tvůj dům. Nebo aspoň takhle to, myslím, je. Já sice angličtinu ovládám dobře, ale... Všechno nepřeložím tak jako tak, takže s pozdravem, zombíci. Tak jo, tohle je tedy předposlední level prvního světa, pak v dalším díle z Plants vs. Zombies bude už poslední level tohoto prvního světa a pak se podíváme do druhého světa. Nechci říkat, jak to tam vypadá, ale bude to tam vypadat taky jinak než v tomhle prvním. Bude to stejný, akorát, že bude jiné počasí, prostě. Ne zrovna počasí, ale uvidíte to sami, takže mějte se krásně a čau. A doufám, že aspoň do konce tohohle měsíce stihnu aspoň jedno video z Vietcong 1. Takže mějte se krásně a čau.